Space. Neviděl nikdo boj Space? Kdokoliv? Space. Co tady hledáš, Polsko? Hledám svůj Space. Neviděl jsi můj Space? Podívej, několikrát jsem ti to řekl. Ty nemůžeš letět do vesmíru. Co tím myslíš? Každý může letět do vesmíru, ale já potřebuju... Potřebuji najít svůj Space. Našel jsem tvůj Space, Polsko. Jo, konečně. Děkuju moc. Tenhle Space. Jo, díky němuž postavím vesmírnou loď. A poletím do vesmíru. Co? Tum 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 t